Zdravím vás, přátelé. Ano, chtěl bych vám sdělit pár informací z té současné situaci nákazy koronavirem. Vidíme, že lidé zažívají na vlastní kůži to, co si zvolili. Volili si to z předchozích životů, ale i v tomto životě. Volili si omezování svobody, které nyní pociťují viditelně, ale v minulých částech života pociťovali omezování svobody méně viditelně. Nicméně taktéž byli omezováni. Jedná se o rafinované, nenápadné omezování svobod, které zde ovládači z temných světů na většině lidí praktikují. Lidé dělají velkou chybu, že se jimi nechají řídit a ovládat, že si takto volí žít v matrixu, v ovládacím režimu a že vlastně jim důvěřují, že je volí, důvěřují v každodenním životě, používají jejich myšlenky posílané přes antény na měsíci z temných světů. To je ta chyba, kterou lidé dělají a proto zažívají postupně stále více nepříjemností, které si nedokáží samozřejmě běžným rozumem vysvětlit. Protože se jim to vysvětlit v minulosti nedalo žádným povídáním, žádným prostě upozorňováním, tak proto to zažívají na vlastní kůži. Původ těchto lidí je v nebi. Kdysi žili pohodlným rajským životem v zahradách, v nebeských zahradách, v úplně jiném světě, ale dnes si způsobují to, že žijí tak, jak žijí, často uvěznění a hlavně v otroctví. Velká část tohoto lidstva v nemocech a ve strachu. A toto je vlastně to, kam se lidé vlastní volbou dopracovávají. Dávno jsme říkali, je to 23 roků, s vesmírnými přáteli, aby se lidé změnili, aby obrátili. Dávno jsme říkali, aby přestali žít ovládacím způsobem života, aby začali žít pravý život, takový, který není falešný, který není v přetvářce, který je opravdový a samozřejmě skromný. Tento život byl ale pro většinu lidí cizí. Většina lidí neustále má před očima zlaté tele a peníze. Peníze jsou pro většinu lidí hlavní motivací a hlavní ovládač v tomto životě. Ale i v předchozích životech tomu tak bylo. Proto se dopracovali tam, kde se nyní nachází. Mají pořád příležitost změnit tento stav, neboť stojí na křižovatce. Křižovatka svého života je vlastně i upozornění, spoustu impulzů, kdy se jim dává nenápadným způsobem na vědomí, aby změnili tuto svou podstatnou část života. Samozřejmě svobodně a na vlastních volbách, nikoliv na základě manipulací. Toto jsme dávno říkali v mnoha a mnoha přednáškách. Tisícům lidem jsem to předával od vesmírných přátel v letech 97 až 2006 na adrese www.andele-nebe.cz. Tam máte všechny tyto přednášky, jejich záznamy, jejich přehled, že takto to bylo a bylo na lidech, včetně vládnicích, včetně médií, včetně různých organizací, jejich šéfů, co si s tím udělají, jak s tím naloží. Samozřejmě je to svoboda, tato svoboda se takto vyvíjí a pořád mají možnost kdykoliv cokoliv změnit. Jinak v současné situaci dál mají síly v plánu lidí. Dále omezovat ve svých svobodách, dále je zotročovat, protože to je standardní cíl a samozřejmě dále budou nešťastní, nemocní a tímto způsobem, tedy když nezmění svůj životní styl, neudělají obrat,
tak tímto způsobem orientaci na peníze se dopracují do stále horšího a horšího stavu. Barvy, které nosí na sobě anebo v své blízkosti, to jenom dokládají, ano, tento stav, ale to je pouze indikátor, nic jiného. Stav, duchovní stav toho člověka je vlastně vnitřní stav. Je to vnitřní stav energií, jeho životní stav, který se nedá ze dne na den změnit snadno. Vůbec je to záležitost mnoha leta a samozřejmě mnoha životů. Pokud se domnívá někdo, že již dávno mohl něco změnit, má pravdu. Bylo spoustu času na změny. Od 90. let prakticky máme kvantum informací. Některé jsou správné, velká většina jsou nesprávné. Takto jsme zavalováni ze všech stran a je na každém, aby si z toho správně a odpovědně vybral. Proto tedy vyzývám vás, všechny rozumné lidi, abyste si správně vybírali mezi záplavou informací, které z větší části, z 90%, mají původ v temných světech od entit, které vás chtějí i nadále ovládat, zotročovat a jiným způsobem ponižovat. Toto vám sděluji já, ten, který se nenechá ovládat, který je prakticky přes 20 let zdravý a skutečně žije tak, jak by se žít mělo. Skutečně to funguje, mám to vyzkoušené, včetně zdravé stravy, to znamená doplněné o mixované zelené listy, ochucené ovocem, doplněné o samozřejmě pohyb, každodenní pohyb na venkovním prostředí venku, tak, aby vaše zdraví a váš imunitní systém byl v pořádku. Proto vám toto sdělujeme s vesmírnými přáteli, abyste si toho povšimli, abyste si měli šanci uchytit v této složité době, abyste měli možnost obrátit a nastoupit ten správný směr svého vlastního osobního života. My tomu říkáme pozitivní stav, pozitivní druh života. Lidé, kteří vlastně žijí pozitivním druhem života, tedy nemají na prvním místě osobní blaho, to je rozdíl oproti negativním lidem. Negativní lidé mají na prvním místě svoje vlastní blaho, svůj vlastní prospěch, svůj vlastní zisk a mamon, své vlastní hromadění, většinou materiálních statků. A teprve až na dalších mnoha místech je nějaký zájem o společnost, o problémy ve společnosti. A samozřejmě jsou tu jedinci, kteří se o tyto věci, o společnost a celek nezajímají vůbec. Je to definováno i mnoha dalšími charakteristikami, které máme právě uvedeno na těch našich webech, v rozsáhlých zdrojích, rozhovory s poučením od mých přátel z vesmíru, které dávno nám předávali vesmírní přátelé, andělé z nebe, z lodi nad námi, vlastních světů, z vlastních zkušeností, z jejich vyvinutých civilizací, přes některé schopné kontaktéry, lidi, kteří byli schopni jejich správné informace zaznamenat a předat nám tady lidem na planetu Zemi. A může projít jednoho dne vlastně k situaci evakuace těchto pozitivních lidí do nebeských světů v případě, že by tady došlo k nějakým velmi negativním, globálním anebo jiným událostem. Takovéto události máme ošetřeny s vesmírnými přáteli právě formou evakuací, čili záchrany živých lidí do nebeských světů, jak už jsme dávno říkali, a jenom to teďka opakuji a připomínám. Děkuji za pozornost, přeji vám krásný den, hodně zdraví, hodně svobod a šťastného, radostného života.